Nazdar, vážení přátelé, vítejte u třetího dílu z Assassin's Creed 3 Multiplayer Let's Play se mnou se Smoke Dealerem a dneska se vrhneme na nějakou další rychlou hru. Já si jenom upravím zvuk a počkáme, než nám to najde nějakou hru, hned jsem zpátky. Tak, ok, vybrali jsme si zase naši oblíbenou buchtičku. Vybrali jsme si naší fešandu, naší krásku. Zkontroluji, jestli mám vůbec zaplý mikrofon. Jo, dobře, asi by to tak mělo být. Tak, hrajeme Deathmatch. Takže zase půjdeme jeden po druhým do kolečka. Ten jsem vlastně ještě nehrál, co? Já jsem hrál jenom vraždu. Ale ten Deathmatch, to je stejný jako ta vražda, akorát tady svůj cíl znáte, no. Takže o to je to snazší. Jinak dneska jsem ještě nehrál, takže nejsem nějak rozehraný, ale vidím svůj cíl. A slyším šepot, takže jsem asi taky něčí kořist. Teď tu bylo před chvilkou. Aj. Už nemám first blood. To je vončo. Tak. Mohl jsem mít first blood, ale co se dá dělat? 300 padé. A jsme první rázem, no ty vole. A mám zase zabít toho samýho. Tamhle. To je ono. Já contested kill. No ty vole. Co tak málo? Po govnu. Úplně nic. Jinak tady v tom deathmatchi, tady je každý charakter, který se jakoby do hry připojil, tak je tady jakoby unikátní postava. Takže pokud někoho hledáte, tak je tady jediný ve hře. Ups, promiň. Aj, ty dostal jsem 700 padel. A to byl kill docela lemplovatý, to jsem si mohl ještě chvilku počkat a mohl jsem mít 800 padel. Ale on byl ten killing streak. No. Kdybyste slyšeli to tíkání vždycky na začátku, to polno po mně chce, abych si vybral svoji sestavu kouzel. Já tomu říkám kouzla, jo, spíš schopnosti, ale což to je jedno. On to vždycky po mně chce, abych si vybral. Tyhle kde? Špatný. Cítím ho někde poblíž. Jinak jsem vymyslel úplně totálně dobrou fintu, když u vás někdo vidí. Tak, teď si nabereme inkognito bonus. Nenaberem. Ne, ty vole, musíš mě zabít. Do prdele s tebou. Zrovna když jsem si našel svůj cíl, tak ty musíš být sráči malej. Nesnáším tě. Koho mám zabít? Zase toho blbečka, co tady začal běhat po střechách. Respektive po bednách. Jde po mně někdo? Já jsem si stlumil ty zvuky hodně, takže ani neslyším. Tak. Teď jsi ale můj. Trošku nahodil rychlou chůzi. No prdele, já jsem se přemáčkl s tlačítkem. Tak. Mrde. Mě utíkat nebudeš, Sice to bylo za málo bodů, ale jelikož bych se tady s tím týpkem honil potom týden. Kurva, jde po mně někdo. Oh god. Jelikož bych se tady s tím týpkem honil potom 2 roky, tak... Pomsta, tak to. Za pomstu jaký dost bodů. Nebo jenom 50, teď nevím. Ale v každém případě rozsekáme tadyhle toho týpka za 1 000 000 bodů. Zkusíme mít kill za co nejvíc. A to by musela být nějaká brutální variace. Když toho nevím jak dosáhnout. Ale někdo zabil toho chlapečka, že bych ho... Někdo po mě jde, moje kořist.
Zkusíme inkognito bonus. Tak. Pozor, pozor, 600 pade. Nic moc. Už byly i lepší. Včera jsem dal jeden za litra. Ten byl jakože fakt dobrý. Teď mám zabít takového toho blbečka, co mi tady předtím utíkal, jak Magor. Ten mě viděl. Ten mě poznal. Mě poznal nějak moc brzo. Hele ho. Co je? Do prdele. Jaký masakřík? A teďko ještě, pojď. Dobrý, tak jo. To by bylo. Takže nějaký totální masakr tady. Ale měl za mě humpolák jenom 150 bodů. Kolikátý jsme? První a máme náskok 600 přibližně. Zase mám zabít tadyhle toho týpka s vohnutým kloboukem. Někdo mi zabil mýho... Někdo mi zabil mýho týpečka. Jinak už jsem si vypnul zvuky ze Skypeu. Bych vás tady neotravoval. Můžu zabít toho kluka. Tamhle. To je vonču. Aj, jdou po mně dva. To není moc fajn. Furt běží? Doufám, že... Jo, jsou přímo za mnou. Ne, pomoc. Já chci utíct. Pomoc, jsou přímo za mnou. Tak si pro mě stejně došli. Jsem se mohl aspoň pokusit jim dát nějaký ten stan. A za 100 bodů, tak to je k ničemu. To je ti govnu, s tím uděláš úplně nic. 100 bodů, ježišva, on mě tady pro nás sleduje kvůli 100 bodů. Pojď govnu. Vůbec neumí hrát, sráč. Kdyby si radši počkal, udělal to tajně. Hala ho, fešáka. Tohle bude za 100 bodů, to bude za 1000 bodů. Zkusil jsi to s tou bombou, co? Nevyšlo to, co? Neumíš používat bombu. Můj pronásledovatel je přímo tady, protože já ho slyším, jak to tady šeptá. Ale dostal jsem 100 bodů za čestnou smrt. A to se počítá, kolikátý jsme, furt první. Máme 3300 a další za náma má až 1900, takže si myslím, že si vedem docela slušně. Ty vole, ale ho, tamhle byl za rohem. Koho mám punchnout? Ty vole, mně se tam ukázala šipka, že po mně jde nějaký pulsur, tak jsem myslel, že mu dáme stun, hezky tak jako vkliduje mě jeden. Jestli jsme to nezapomněli. Ty sráči, já jsem to věděl, že po mně jdeš. Ale zase čestná smrt, 100 bodů. Každých 100 bodů prostě, který uhrajete na tu čestnou smrt, je dobrých. Furt vám to prostě dává nějakou, aspoň maličkou naději, když už nic. Když už vás to zdrží na nějakých těch 10 vteřin, co jste mrtví, nebo kolik to je, já nevím. Tak aspoň máte těch 100 bodů, který jste mohli nahrát jinde, že? Když už se hodně nedaří. A tamhle je můj vrah. A mám zabít tu indiánskou buchtu. Kde? Hele, běží. Tak mu dáme takhle, hele, bum, nečum. A druhý, jo, po mně šli dva, tak super. Když mu dáte takhle stan, tak dostanete 200 bodů za ochromení, nebo mráčení, nevím, jak se to tady píše. Prostě stan. Máme zabít toho týpka, co tady chodí s tou puškou na zádech. Takový ten čipokomančák, ale kde? Kde je ten roště? Ty vole! Dobře. Fajn, dobře, tak si naser. Ty král, dobře vole. To jsem nečekal. Jsem neslyšel ani šepot. Ty, já už jsem druhý, jo. Tak to ne, tak to se mi nelíbí. Tak to tě musím zabít, jo. Jdou po něm 3. To poznáte podle těch trojuhelníčků, co má on pod tím obrázkem.
Tamhle. Odplata 400. Jsme zase první. No výborně. Ne, dělíme se o první místo s ním. Takže by to chtělo rychle nějakou kořist. Aj. Tak, aspoň 100 bodů za to. 100 bodů za čestnou smrt, což nás posunulo úplně na první příčku. Jo, vidíte, já říkám, že to prostě není zbytečný. Už jsem zase druhej. On tam udělal nějaký totální masakr. Ne, těsně, tyjo, celou dobu první a prostě nakonec skončili jste druzí. Tak schválně, jestli budeme mít nějaký bonus, nějaký totální... jsem na bedně, to víš, kočička jsem si ji i hezky oblík, hezky jsem si ji namaloval. No jo. 9 zabití, 10 smrtí. Byl trošku lepší, no, dobře. Uznáme mu to. Ale to jsem já, jo, byl jsem prostě... Jsem expert, měl jsem nejlepší skóre za jedno zabití. Tak, to mě těší, všechno ostatní je relevantní. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, doufám, že vás to nenudilo jako předchozí díly a uvidíme se příště, nazdar!